Tak krásný nedělní dopoledne, aspoň teda pro nás. My vás zdravíme z Krušnohorského Plešivce, kam jsme po 2 letech zase zavítali sjet si nějaký trailíček. Kdo nás sledujete už dlouho, víte, že před 2 rokama jsme tady byli a byl to náš úplně první trail, který jsme si vlastně jeli dát, jo. Už jich máme za sebou víc? Ne, o moc. O celých 3 víc. Byli jsme na Klínech, na Klínovci a na Dolní Moravě. No a řekli jsme si, že proč neotevřít naší sezónu tam, kde jsme začali to trailem a teraz. Takže jsme jeli zpátky na Plešivec. Nemyslím si, že tady budou nějaké velké změny, obzvlášť na té trase, kterou pojedeme, protože přestože už jezdíme vlastně, dá se říct, 3. rokem, tak furt ty naše zkušenosti nejsou úplně takový, aby jsme si troufali na něco víc, než jsou modrý a trasy. Takže opět pojedeme hezky modrou a uvidíme, třeba tam nějaká změna oproti trase před 2 lety bude, ale moc to neočekávám. Hlavně to pojedu poprvé tenhle trail na tom kanionu mým. Jo. René podotýká, že je tady krásně, což tady bylo vždycky. Tak doufám, že se nám i krásně pojede. Tak a my jdeme pomalu na to. Jdem to rozjet po modrý helen. Popravdě doufám, že si nerozbiju držku, protože už jsem dlouho trail nejel. Dudlák? Žádný deskopát? Tak když jsme tu byli posledně, tak to tu bylo lehonce a ohlí. Tak by to mělo být o něco lepší, protože máme už pár dní sucho. No, trošku vodičky tady je, ale to bude prostě jede to tu zatím celkem hezky. Tady se nám to kříží. Ježiš, to se jede krásně na tomhle kole. Tak, tady si pamatuju, že poprvé jsem to jel tou silnější trasou bez těch boulí. Teď si to s tímhle bajkem můžu dovolit. A ven máme po levé straně. Díky. Tak, my jsme jezdívali úplně okolo téhle trasy, my tady ani nejeli po téhle trailové části, ale to je jako maličký lavice, já neskáču, asi prostě přejedu, tady můžeme vidět. Tady je ta jumpline, vedle který jsme jeli, po který teď tamhle zádu s tou bílou helmou jede René. Tak se nám tady buduje něco novýho. Už můžeme vidět první skokany, první letce. Tady už to všichni znají, tady je takový ten krátký, asi 500 metrový přejezd po takovýhle silničce.
Ano, máme první letošní skůček. Jsem říkal, že skáču. Já se lidí přiznám, já jsem ze skákání trošku postranej. No, přece jenom sice. Děla už má svoje šrámy. A nepotřebuji ho zrakvit úplně. Jeden výkřičník, vracáček, jeden výkřičník, tady bude ten otuček jeden a dva výkřičníky, to je místo. Tady je ještě dobrý, ale tady ten jeden výkřičník je zrádný, protože přesně tady si předloni René tady v tom potůčku vymáchala tlamičku. A jedeme dál, tady to je opravdu moc pěkná. Tak nejsem ještě plně rozježděný letos, tak klopenky docela hodně řežu. Předem málo je vykružuju, ale to je jenom proto, že zase mám odbouraný ten svůj vnitřní strach. Je nám to trošku spevnili oproti předložku, to je hezký. Aha, tohle se vypadá na nový úsek, tohle si nevybavuju. To tu nebylo, takže i tady jsme se opravdu dočkali změn. Máme přes Sizoku. Tohle krása, co jsem. To je upozornění na skok do stromu. Tady sedlení byly šílený rolety docela. A vlastně v zatáčkách, tak uvidíme, jak to vypadá, jo, jsou tam zas. No, my si to samozřejmě jdeme dát ještě jednou. A tentokrát to budu točit na vejšku, abych měl taky něco do storíčka, do reelu. Takže ozvu se pak dole. No tak já už jsem zase dole. Mám za sebou druhý z modrýho trailu Helen. A
Já už jenom čekám, až dorazí do cíle i má drahá polovička, která předpokládám tady bude každých pár vteřin. Tak a mohli jste si všimnout, že jsme malinko jinde, trošku jsme se posunuli, protože samozřejmě bych to nebyl já, zapomněl jsem jaksi natočit závěr, že jo, no. Nicméně vůbec to nevadí, protože my tady kousíček pod Plešivcem v Jáchymově si jdeme dát nějaký oběd a tak to uzavřeme tady. Samozřejmě je možnost i přímo na Plešivci, nahoře na kopci je restaurace, dá se najíst i tam, ale tam je to samozřejmě s tou takzvanou vysokohorskou přirážkou. Já tady se fakt nedá natáčet. Jáchymov je fakt krutý místo. Já to znávám. Zdal jsem to, venku to fakt nejde, tady je příliš velký provoz. Takže abych to nějak uzavřel. Nakonec jsme se dočkali i nějaký té novinky. Jo, viděli jsme, že ten modrý trail byl trošičku opravený místama byly ty cestičky takový trošku zpevněnější, sem tam byly udělány nějaký nový lavice a nový bůle, takže za mě rozhodně super. A nečekal jsem, že za 2 roky se na modré lajně vlastně vůbec něco změní a změnilo, takže to beru pozitivně. Druhá věc, chlapi na lanovce jsou taky fajn, jsou ochotní, pomůžou prostě s kolem, když to bude potřeba, tak dál. Jenom musíte dodržet jednu věc, a to nepodlejzat turnikety. Nedonutil, sorry. Ano. Ty řekl podlaz to, no, ok, jo. Ano. René točí měla zmuchlaný lístek na lanovku, já jsem jí, nešlo jí to pípil, furt jí to psalo, že má neplatný lístek, tak jsem jí řekl, to prostě podleze, no a přiběh pan lanovkář a dal nám čout. Takže nedělejte to, nerozčilujte je, nebo vás potom nechají si to naložit sami a když to nebudete umět, tak máte smůlu. Tolik k tomuhle. Na oběd jsme si tady došli do burgerárny v Jáchymově. Já vám sem hodím jméno, protože tahle burgerárna si rozhodně zaslouží respekt. Jsou fakt na ne úplně ideálním místě. Jáchymov není zrovna nejpříjemnější místo k podnikání, ale dělají naprosto skvělý burgery a i když na první pohled možná nemusí vypadat úplně skvěle, tak chuťově to je dokonalost. No, naprostá dokonalost. Takže hej, my jsme spoko a teďkon se dáme, balíme to, jedeme dom. Já jsem rád, že jste tohle video dokoukali až sem a doufám, že se vám líbilo a jestli ano, nechte mu nějaký like. Jestli se na cokoliv chcete zeptat nebo nám něco cokoliv vzkázat, pište to dolů do komentářů a jestli na tomhle kanálu ještě nemáte odběr, dejte tam i ten odběr, hoďte si tam zvoneček, ať víte o dalším videu, který na tomhle kanále zase vyjde. Od nás je to všechno, mějte se krásně a zase někdy u dalšího videa. Čus!